Miliarda. Ano. Ale já mezi tím tady udělám jednu věc. My jsme teď o víkendu měli nějaký sraz, kde byl i Štěpa. Já jsem řekl jsem sám sobě, že udělám takovou drobnou věc. Byli jsme na téhle chatě, najdete to jako Maxovo království. Maxovo království je to v Rovensku pod Troskami. Je to v Českém ráji. Ten venkovní bazén už nefungoval, jo? Venkovní bazén už jako nefungoval. Nicméně tady máte nějakou přehlídku, jak to tam vypadá. A můžu vám říct jednu věc. Vnitřní bazén, paráda, tohleto sauníčka. Chalupa krásná, tohleto. Chalupy pěkných jako hodně, jo, na který můžete jet, prostě pronajmu si chalupu s kamarádem, s přáteli. Tady máte jako výhodu, že pokud vás není třeba tolik a nezbíráte tolik lidí, abyste vzali celou chalupu, můžete samozřejmě si vzít nějaký apartmány, který jsou normálně vybavený prostě ledničkou, mikrovlnka, tohleto tady, ve kterých se dá normálně fungovat, pak je tam taková společná kuchyňka a tak dále. A takhle to fakt jako vypadá, jo. Tady jsem to všechno dělal. A co je tady jako úplně skvělý, tak byl pan majitel, který vynikající komunikuje v rámci prostě rezervace a tohohle toho a pak prostě i support na místě, prostě nebyl problém. Pivo jsme nemuseli vozit, objednali jsme si ho, přivezli nám ho tam, pípu nám půjčili věci, tohleto. Fakt jako naprosto v pohodě, v zásadě nic nebyl problém, pokud se chováte jako lidi prostě a tohleto. Houston, we have a problem. Krásná komunikace, hrozně příjemný člověk, skvělý místo, jako za mě super, my tam nejdeme naposled, už jsem jako naprosto rozhodnutý, že pojedeme znova na to samé místo, protože podle klasického, když to funguje, tak se v tom nehrab. Ano, tak to je. ano. Vojta zdravím, já tě zdravím, Vojto. Děkuji za follow. A tak, fakt báječný, příjemný místo, opravdu se skvělýma majitelama, který se snaží dělat to proto, aby si to tam lidi užili a aby byli spokojení. Jo, to znamená něco prostě grill, tohle to není problém, prostě dřevěný uhlí, prostě od nich chrastit a tohle to za normální cenu, prostě žádná rychta, žádná rejže. Velká, jo, jako je to fakt příjemný, je to pěkný, jo, nějaký pravidla tam jsou prostě o velkým hluku v noci a tohleto, ale nic to bylo. A je podřízený, že tam bez problémů zaparkuje 15 aut. Ne, ty vole, ne bez problémů, musíš pak obíhat barák. Parkoviště asi pro 8 aut, dostali jsme jich tam asi 10 nebo 11, ale já jsem v jednu chvíli byl treplej mezi autama, že jsem fakt nemohl pořádně vylízt. Ale ještě jednou do Maxova království děkujem, protože moc se nám líbilo. Bylo to hrozně fajn. Měli jsme to celý. Tohle je z mýho pokoje dokonce fotka. Spoda z 10. Kde jsme byli s klukama a je to hrozně fajn. My jsme samozřejmě nevyužívali venkovní bazén a tak dále, ale protože už jako byla fakt zima. Takže venkovní bazén jako nefrčel. Ale vnitřní bazén paráda, prostě sauníčka, grill je tady krásný, veliký. Využili jsme jenom půlku, dělali jsme tam stejky, věci, tohleto. Hrozně příjemný. A zima, nebylo dost vody. Jo, posezení venku a tohleto. Dá se tam jít i s dětskama, nemají problém. S pejskama, když je nahlásíte, tohleto něco se zaplatí. Opravdu úplně super. Za mě obrovský palec nahoru a tohleto. Je to fakt to. V létě to musí být super. Ano, tohle to byl přesně náš pokoj. V létě to musí být super. Určitě pojedeme někdy. A tam za rohem vznikla smetana. A hlavně Trosky jsou tam odsud 1,5 kilometru vzdušnou čarou a 11,5 míle, když tam jdete pěšky. Jo. Ale jestli jste šikovný jako my, tak si Trosky vyrobíte i vevnitř. Tak. Ano. Takže ještě jednou obrovský dík a říkám, velmi doporučuju, protože říkám, chalup a zařízených věcí a tyhle záležitostí je pak jako hromady, ale tohle je moje třetí takováhle velká chata, kterou řeším jenom já a zatím zdaleka nejlepší komunikace. Ačkoliv třeba první byla komunikace taky dobrý, nemůžu to odsoudit úplně, ale tohle to bylo ještě o level vejš, prostě tohleto skutečně pan majitel prostě vždycky přišel, zeptal se, jestli něco nepotřebuje, všechno v all rightu a tohleto v pohoda, pokecali jsme o něčem, tohleto, že jo,
ukázal, má krásný papoušky a věci a tohle. Fakt jako paráda. Tak jako velká paráda. takže to bylo takhle k tomu. No, kouknu ještě trošku na toho Jiříka a pak se si asi trošku podržíme pajšly a půjdeme se podívat, ještě máme v plánu Ivánka Smetanu a pak samozřejmě nějaký pokeci a tak. Pánky ukazoval své ptáky, Edu, myslím skutečně. Ano, ukazoval. Bylo to jako dobrý, tam přicházíš prostě do kanceláře, já jsem byl samozřejmě řešit nějaký papíry, že jo, tohleto, tak procházíš prostě tam taková velká klec, že jo, tohleto a jde do tebe. Dobrý den! Ty vole, dobře ty. Jo, takže papouši super, má tam božího pejska, který se jmenuje Marvel. což je kříženec amerického Stafforda z Cane Corso. Jako je docela svalouš, který tam tak jako za plotem a vrčí a on vrčí jenom proto, aby si za ním přišel a šel ho drbat. Jako to prvotní podrbání chce trochu odvahy, jo? To jako ne, ano. Protože je to jako solidní svalouš, ale je to strašný mazánek. Jo, to jsme tam viděli, jo. Jo, to je Marvel, no. Jsme šli z procházky, no, jo. Jo, nejdřív jdete a koukáte, že na vás zírá pytel brambor a pak vám uvěří, že ten pytel brambor štěká. Jo, takže je to krásný, dá se tam prostě domluvit věci a tohleto, je to pěkný. Tak je to pěkný a můžu říct, že úžasný. Kdo tu chatu našel? Já. Jo, nebudu. Houston, we have a problem. Řeknu to jméno. Našli nakonec úplně všichni. Jo, pravda, našli. I když je pravda, že Štěpa se ptal se hodinu před odjezdem, kamže to kurva vlastně jedu? Ano. Až na to neřekl kurva, protože Štěpa je na rozdíl ode mě jako slušný mladý muž. Tak. Celiko, poslal jsem to už maltezákům. Jo? Ten odkaz. Hele, jukněte se, fakt je to tam příjemný, pokud mohu fakt jen doporučit. Ono, co jsem koukal podle těch fotek, tak ono by se s těma vozejkama na ty pokoje podle mě dostalo, protože ne každý vysloveně potřebuje vozejk až k posteli, ale máme tam i hosty, který prostě, když mají třeba berle nebo se něčeho chytnou, tak těch pár metrů ujdou. Ondro, říkali jsme, že se dostanou až na pokoje. Protože tam můžeš jít po schodech, ale máš normálně i bezbariérovou cestu vlastně takhle okolo. Venkem. Jo. Tady vlastně venkem, tady to vidět. Jo, tady to, takhle to jde projít, no přesně tady. Vlastně. Tady to je nájezd takhle, jo, a dostaneš se na nájezd nahoru, takže jde se normálně tam přijet do toho druhého patra a do toho Brní. Takže jako v tohleto je to vyřešený. Jo, jinak tady prostě kapříci, rybičky, že jo, prostě bazé. Jo, fakt je to pěkný a je to dobrý. No, ještě se museli po vašem vejletu, zbyli v tom bazénku nějaký kapříci. No, ano, kapříci zbyli, že my jsme fakt nalezli, jako. Jednak tam zbylo všechno možné a hlavně nám pán říkal, že na pokojí poprvé, co jako nic nechybělo. Jo, je to tak, no. Protože my jsme že díky tomu, jak jsme jako centralizovaný, jo, protože samozřejmě socialisté jedou centralizovaný hospodářství, tak jsme jako nevyužívali to nádobí na těch pokojích. A když už někdo potřebuje nějaký nádobí na pokojích, tak se ho tam odnes a zamlčil to ostatním, že jo. Nebudu na někoho narážet a... A společně s váma ještě to hledal? Cože? Já jsem si taky s půl litrem odešel ke grilu a vrátil jsem se bez něj a pak jsem ho tam dole hledal asi hodinu. Že? Celiku, díky, že jsem připomněl nádobí, já zapnul myčku, já jsem na to úplně zapomněl. No, vidíš to. Jo, takže hele, za mě úplně skvělý, jednak když se podíváte, tohle to jsou přímo stránky, samozřejmě můžete jít jako přímo komunikovat s nima, jako ideální záležitost, pokud byste tomu nějakým způsobem nevěřili nebo tak, ale já můžu říct, že všechno proběhlo naprosto v pořádku, tak já jsem se třeba, když jsem to vybíral, tak orientoval třeba, fungují i na Bookingu a dalších věcech a právě třeba recenze na Bookingu mají asi 4,8 hvězdičky a tak. Čímž to bych chtěl ještě tady poprosit i naše účastníky zájezdu, když najdete třeba chvilku si na recenzi na Google nebo na něco, bylo by to fajn. Klidně napište, protože říkám, nebudu vám říkat, co máte psát, prostě napište recenzi podle svého. Já jsem viděl ty vaše vysmátý ksichty, když jste odjížděli, takže
Levička, to taky zapnu. Ale vidíš to, kapr, taky. Takže tak, super je, že jsme se bavili. Mají tam pár jako vychytávek věcí a tohleto a furt se snaží, a i se nás třeba majitel ptal na konci, co bychom jako chtěli dozlepšit a tohleto a strašně jako naslouchá lidem, aby to prostě posouval dál, prostě furt na tom baráku dělají, to barák jako idiot veliký. A furt na tom dělají, furt to zlepšujou, takže je dost možný, že za rok to bude zase ještě jako dost lepší. takže za mě paráda, skvělý support, skvělé zařízení. A co Roviči, to, co třeba tady vůbec není vidět, tam byl i karaoke set, což teď mi napadá, my jsme nikdo nevyužil. Zapletám. To je možná dobře. To jsem chyběl asi. Mimochodem, mi se hrozně byla první chata. Jako cesta na hovno, ale jako chata první je výborná, no. No, to se nedivím, že ty říkáš, že byla cesta na hovno. Ono to možná bylo tím, že Axel je jako na jinou chatu. To by se mi nemohlo nikdy stát, sakra. Blbost, jo. Ty to bylo kurva na Moravě, tam se vyznáš. Karaoke, jo, ty krás, ale jako karaoke se jako pěkný, no, má i s displejem, s tímhletím vlastně věci, jako fakt to šlo, dokonce to mělo ekvalizér a efektový procesor a věci, jako dobrý. To fakt vypadá pěkně. Myslím, že to karaoke jako bylo úplně dobrý nápad, protože víš, jak se jmenovalo. Ano, ale ne, ticho, nezmiňujte to. Jo, vlastně my už nepanákujeme. To jsem přehlídl. Ne, ten Bluetooth, když se k tomu chtěl připojit, tak bylo Auna KTV, vole. Ne, pozor. Ne, to byl Daveákův nějaký headset, ne? To nebyl Auna KTV, to byl Auna Pro KTV. Auna Pro KTV. Ne, tak se to jmenovalo, jako. Dobrý den. Jo, ono to asi půjde. Já, že když jsem tam byl, tak zrovna pouštěl nějaký set Daveák, tak jsem myslel, že to je jeho set hudební pro KTV. Ne, tak se jmenovalo to Bluetooth, vole. Jo, je vlastně takováhle mašina, no. Takováhle nějaká mašina to je. OK, nehádám se, moje chyba. Jo. KTV karaoke systém. Počkej, vole, se tady jistě, co tady Van dělá. Van je vlastně jenom blbý karaoke, vole. Karajoke. Jak kdybyste chtěli, tak si tady můžete za 8 000 koupit prostě KTV. Tak. Takže tak. Dobrý den, pánové. Krásný dobrý večer. Kdo pak to rozdal? Lukáš? Podle hlasu? Nebo? Jo. Jo, nazdar. Ještě si mě pamatuje. Dokonce už to zvládne takový věc. KTV karaoke dostat nevím, volo. Hele, my jsme z toho byli jako kvak koncernovaný a nejhorší na tom bylo, že první 2 dny panovalo pravidlo, že prostě nebudeme se bavit o řezolátech a kdo se o tom začne bavit, tak si dá panáka, takže když někdo přijde, ty vole, už jsem viděl, jak se jmenuje to Bluetoothko, ty vole, to je KTV, pojďka chlastáš, Takže ono to tam probíhalo stylem ahoj, aka chlastáš. Jo, takže to jsou tam i jako výlety pěkný v okolí, další věci, fakt je to jako zajímavý. A mají teda i další objekt, který je jako menší a tak dále. A dá se a to, ale jako za mě úplně super, fakt za mě super. Já jsem z toho měl velkou radost a je to hezký a říkám, s téměř limitně si blížící jistotou se tam podíváme ještě jednou. Minimálně jednou. Takže toliko k Maxovu království. Dáme tady ještě prostor teda trošku té Jiřině. A